Základním požadavkem pro hospodaření domácnosti bez finančních problémů je sestavování a dodržování rodinného rozpočtu. Je jedno, zda má rodina hodně členů, nebo člověk žije sám. Rozpočet by si měla udělat každá rodina. Podívejme se na vzorový rozpočet rodiny Komárkových. Hlavním požadavkem rozpočtu je vyčíslit skutečně všechny příjmy a všechny výdaje, které má rodina a vzájemně je porovnat. Ale pozor, důležité je, aby uvedená čísla odpovídala skutečným částkám. Nejdříve se podívejme na levý sloupec vzorového rozpočtu. Tím jsou příjmy domácnosti. Příjmy domácnosti jsou veškeré peněžní částky, které dostaneme v hotovosti nebo bezhotovostně. Tedy, že nám je někdo vyplatí v penězích takzvaně na ruku, nebo nám je pošlou na účet v bance. Nejčastěji příjmy můžeme rozdělit do 4 skupin. Příjmy ze zaměstnání. Mzda, plat. Do této skupiny patří příjmy z podnikání, pokud někdo podniká jako OSVČ. Příjmy sociální. Důchod, podpora v nezaměstnanosti, sociální dávky, rodičovský příspěvek, dětské přídavky a podobně. Příjmy nepravidelné. Finanční dar od babičky, například v narozeninám, nebo příjem z prodeje věcí, které nepotřebují. Příjmy pasivní. Příjem z pronájmu, například garáže nebo bytu, který jsme zdědili po babičce a sami v něm nebydlíme. Nepravidelné, jednorázové nebo náhodné příjmy do rodinného rozpočtu nezahrnujeme. To jsou základní druhy příjmů. Teď si zkusíme udělat přehled jednotlivých položek, které zahrneme do rozpočtu. Ve vzorovém rozpočtu vidíme položky jako čistá mzda pana Komárka, rodičovský příspěvek paní Komárkové, invalidní důchod dcery Kláry. To samozřejmě nejsou všechny položky, které se mohou v rodinném rozpočtu objevit. Podívejte se na následující přehled obvyklých příjmů domácnosti. A teď se podívejme na výdaje. Nejprve je vhodné vytvořit soupis výdajů, kterým říkáme pevně. Do nich patří výdaje, které se pravidelně opakují každý měsíc ve stejné výši. To jsou například platby za nájemné, splátky různých půjček nebo spotřebních úvěrů, zálohy na elektřinu, plyn, topení, vodu a podobně. Pokud se některé výdaje objevují sice pravidelně, ale v jiném časovém období, například jednou za půl roku, je nutné přepočítat. Tedy zjistit, kolik dělají v průměru za měsíc. Tyto pevné údaje nemůžeme průběžně měnit, proto je nazýváme pevnými. Naproti tomu výdaje za jídlo, oblečení, kosmetiku, vstupné na diskotéku, benzín do auta nebo motorky a podobně ovlivňovat můžeme. Můžeme jejich vyšší kontrolovat. Jak je ale máme v rozpočtu vyčíslit, když jsou v jednotlivých měsících různé? Jsou dvě možnosti. Buď je odhadneme a v následujících měsících prakticky vyzkoušíme, zda je náš odhad správný. To znamená, budeme si skutečné výdaje zapisovat, na konci měsíce je sečteme a porovnáme s naším odhadem. Pokud zjistíme, že jsme se v odhadu mýlili, částku v rozpočtu opravíme. A nebo to uděláme obráceně. Nejdřív si budeme třeba 3 měsíce všechny výdaje podle skutečnosti zapisovat, sečteme, spočítáme průměr na měsíc, teprve potom sestavíme rozpočet. Neblázní, to mám chodit po obchodech s notiskem a zapisat, kolik jsem dala za 2 rohlíky? Samozřejmě nemusíš. My to doma děláme tak, že máme jednotlivé výdaje krabičky a bereme, dokud v nich peníze jsou. Když dojdou, tak prostě nakupovat přestaneme. To jako nejde? Samozřejmě, že to nikdy nenecháme dojít do situace, že by nebylo na jídlo. Akorát, když vidíme, že v některé krabičce je už peněz málo, tak začneme nakupovat jen opravdu to nejdůležitější, jinak šetříme. Ale naši platí kreditní kartou, s tou mohou nakupovat, i když už nemají na účtu žádné peníze. U platební karty je to ještě jednodušší. Večer sedneš k internetu, podíváš se na svůj účet a hned víš, kolik jsi utratila. A musíš hlídat, aby ses nedostala.
To znamená co? Abys neutratila víc peněz, než kolik máš na účtu. Ale na to je přece kreditní karta, že můžeš utratit víc, než máš na účtu. Jenomže to potom musíš rychle vrátit, jinak platíš bance velké úroky. Takže když jeden měsíc utratíš víc, musíš hned následující měsíc utratit o to méně. Pokud to neuděláš, bude tvůj dluh u banky zvyšovat, porostou úroky a budeš mít problémy. Takže lepší je neutrácet víc, než máš. Teď si udělejme přehled položek, které se mezi výdaji v rozpočtu domácnosti obvykle objevují. Teď už víme, co jsou příjmy domácnosti a co její výdaje. Tak se můžeme pustit do sestavení rozpočtu. Pro sestavení rozpočtu domácnosti bychom měli dodržovat několik zásad. Zásady při sestavování rozpočtu domácnosti. Pokud u některých výdajů nebo příjmů neznáte přesnou částku, je vhodné do rozpočtu zapsat alespoň odhad. To je důležité hlavně u výdajů, aby vás takový výdaj až k němu dojde nepřekvapil. U výdajů platí zásada, že přehnaný odhad je lepší než odhad podhodnocený. Věnovat pozornost tomu, aby některé příjmy nebo výdaje nebyly započítány dvakrát. Součástí rodinného rozpočtu by měla být i tvorba finanční rezervy na nečekané výdaje nebo na větší jednorázové výdaje, které neumíme přesně odhadnout. Už tě slyším, Evo, jak se ptáš, jak to máš udělat. Přesně tak. Když nemám chodit s notýskem, kam si nákupy budu zapisovat, tak jak se mám pamatovat, co jsem koupil za kolik peněz? Stačí, když si schováš paragony od všech nákupů, které během dne uděláš a večer to spočítáš, to je na 5 minut. To myslíš jako účtenky, jo? Ano, paragon neboli účtenku ti musí dát v každém obchodě. A pokud se jedná o věci denní spotřeby, měla bys si je schovávat i pro případ reklamace. A to mi chceš říct, že všichni bohatí lidé denně večer sedí, probírají účtenky a zapisují do notisku, kolik utratili? To ne. Za ně to dělá účetní, které se platí. Ten sleduje jejich rodinné finance a když utrácejí víc, než by měli, tak je na to upozorní. A nebo si stanoví limity pro jednotlivé druhy výdajů a ty nesmí překročit. Já znám lidi, kteří mají hodně peněz a žádné účtenky nepočítají. Nemají krabičky, ani si neplatí účetního. Prostě utrácejí a užívají si života. Pak je otázkou, jak dlouho jim takový způsob života vydrží. I velké bohatství je možno rychle změnit na chudobu, pokud s ním člověk hospodaří špatně. Víte co, holky? Vraťme se k rozpočtu, jo? Teď už víme všechno, co k jeho sestavení potřebujeme. Takže se opět podíváme na vzorový rozpočet rodiny Komárkových a na něm si ještě jednou vysvětlíme, jak a proč rozpočet dělat a hlavně dodržovat. Pro úplnost si ještě zopakujeme, že domácnost Komárkových tvoří rodiče a dvě dcery. Klára má sluchovou vadu a studuje střední školu a Alice ta studuje a výborným prospěchem vysokou školu. Do práce chodí všichni pěšky, takže neutratí za dopravu. Nejdříve se podíváme na levý sloupec, kde jsou příjmy. Jak je vidět, pan a paní Komárkovi jsou velmi pracovití lidé. Oba jsou zaměstnaní a kromě toho ve volném čase si přivydělávají jako podnikatel. Pan Komárek má ve své garáži malou autoopravnu, paní Komárková pere, žehlí a dělá drobné opravy prádla. Dcera Klára pobírá částečný invalidní důchod a druhá dcera Alice prospěchové stipendium. Kromě toho pronajímají sousedovi svou druhou garáž, kterou nepotřebují. Celkový průměrný měsíční příjem jejich rodiny je 49 500.
Je to málo nebo hodně? Zmáčkněte tlačítko odpovídající. Tak, akce. Na první pohled to je docela hodně peněz, proto nemají Komárkovi nárok na žádné sociální příspěvky. Zdálo by se, že Komárkovi nemohou mít žádné finanční problémy. Když se však podíváme na výdaje, zjistíme, že ty také nejsou malé. Hodně platí za bydlení, také spotřeba elektřiny je vysoká. To odpovídá tomu, že elektřinu využívají k vaření a ohřevu teplé vody. Jejich rodinný rozpočet ještě zatěžuje splátka půjčky na auto. Měsíční příjem rodiny Komárkových určitě není možné považovat za malý. Podle výsledku projektu InBank světové spoření, které byly zveřejněny v lednu 2013, byl průměrný příjem české domácnosti v prosinci roku 2011 29 300 korun. Komárkovi mají tedy celkový rodinný příjem téměř dvojnásobný. Přesto se ale nedá říct, že by její domácnost nemohla mít finanční problém. Když se podíváme na rodinné výdaje, zjistíme, že ty také nejsou malé. Hodně platí za bydlení, také spotřeba elektřiny je vysoká. To odpovídá tomu, že mají elektřinu. Rezervu si stanovili ve výši přibližně 8% ze všech příjmů. Na to, jak stanovit výši rezervy, neexistuje jednoznačný vážeme. Pokud si vzpomínáte, Arkád ve starém Babyloně doporučoval 10%. Finanční poradci na to ale mají různé názory. Proto se každý musí rozhodnout sám podle svých konkrétních možností. Když to všechno shrneme, zjistíme, že Komárkovi utratí měsíčně téměř vše, co vydělají. Jejich rozpočet je takzvaně vyrovnaný. Vyrovnaný rozpočet. To je v podstatě hranice, která zajišťuje, že rodina se dlouhodobě nedostane do finančních potíží. Pokud by ovšem z rodinného rozpočtu vypadl nějaký příjem, například kvůli nemoci pana Komárka, nastaly by problémy. Na nějaký čas by pomohla rezerva, kterou si Komárkovi ukládají. Ale později by bylo nutno seškrtat nějaké výdaje, například začít hledat levnější bydlení. Chce. Jak už jsme říkali, mohou v životě nastat takové situace, že i dobře rozestavěný rozpočet rodiny se dostane do mínusu. To znamená, že výdaje budou vyšší než příjmy. Jak k takové situaci může dojít? Například některý člen rodiny, který vydělává, přijde o práci. Jeho mzda pochopitelně v rozpočtu bude chybět. Nebo prorezavý pračka, nelze ji opravit a musí se koupit nová. Nebo nabouráme auto, které není havarijně pojištěno. Někdo z rodiny dlouhodobě těžce onemocní. Nemocenské dávky jsou pochopitelně nižší než plat. Navíc je potřeba platit pobyt v nemocnici, léky a podobně. To jsou situace, kdy ani pravidelně ukládaná rezerva nemusí stačit a musíme peníze sehnat jinde. Jsou v podstatě 4 cesty, jak takové jednorázové výdaje financovat. Jak a z čeho uhradit jednorázové nečekané výdaje? Postupně na ně spořit, krýt je z rezervy, hledat způsob, jak zvýšit příjmy třeba i jednorázově, krýt je půjčkou nebo nákupem na splátky. Půjčka se na první pohled zdá být nejjednodušším řešením. Získat úvěr je dnes velice jednoduché. Počkej, teď si řekl v jedné větě slova úvěr a půjčka. Jaký je v tom rozdíl? Žádný. Když si od někoho půjčíš peníze, říká se tomu půjčka nebo úvěr. Tedy půjčka se zdá být nejjednodušším řešením, ale nese v sobě některá zásadní rizika, na která musíme myslet, než si peníze půjčíme. Rizika půjčky.
Žádná půjčka není zadarmo. Ten, kdo vám půjčí, si od vás za to vezme úroky. V praxi to znamená, že budete muset splatit víc, než si půjčíte. Půjčku i s úroky musíte vrátit v dohodnutém termínu. Jinak hrozí, že vám věřitel zabaví část vašeho majetku formou exekuce. V praxi to znamená, že než si peníze půjčíte, musíte si spočítat, kdy, jak a z čeho je budete schopni vrátit. Správně řečeno. Musíte počítat i s tím, že mohou nastat nepředvídané události. Například nemoc dalšího člena rodiny nebo nečekaná havárie v domácnosti. Prasklé vodovodní potrubí, to se stalo nám a hned jsme měli škodu za několik tisíc. Takže než si půjčíme, musíme si spočítat, jaký má naše rodina majetek. Tímto majetkem si můžeme splacení půjčky v nejhorším případě zajistit. A co je to majetek? Body 1 až 4 nazýváme aktiva. Pro vyhodnocení, jaký je náš skutečný majetek, musíme od nich odečíst tzv. Aktiva. Neboli závazky domácnosti. Tak jo, spočítám si náš majetek. Zjistím, že toho moc nemáme, ale jak to souvisí s tím exekutorem, který k nám přišel? Souvisí. Kdybyste měli nějaký majetek, z něhož nějakou část nutně nepotřebujete, mohli byste ho část prodat a získanými penězi uhradit půjčky. Ukážeme si to na příkladu. Jak je vidět, Komárkovi by měli s půjčkou počkat, až splatí stávající úvěr na auto, nebo si najít jiné levnější bydlení. V opačném případě jim hrozí dluhová past. Dluhová past? O tom teď naši mluví pořád. Co to vlastně je? Dluhová past představuje situaci, kdy člověk nezvládá splácet své závazky a řeší staré dluhy prostřednictvím nových půjček. Reálné splácení se tak jen odkládá a zpravidla i prodražuje, protože u každé nesplacené půjčky narůstají úroky. Podívejme se na modelovou situaci, jak je možné se do dluhové pasti dostat. Můžeme, jak je vidět, do dluhové pasti může spadnout nejen ten, kdo si neustále bez rozmýšlení půjčuje a bez hlavy utrácí, ale i taková rodina, která utrácí zodpovědně a původně si půjčila pouze tolik, kolik byla schopna splácet. U nás se nic neplánuje. Máti, když se jí v obchodě něco líbí a řeknou jí, že si to může odnést hned a zaplatit až třeba za 2 měsíce, tak to bere a nepřemýšlí o tom, že doma má už 5 dalších věcí koupených na splátky. Však proto teď máte také problémy s exekucí. Jak se tady dluhové pasti vyhnout? Existuje několik zásadních rad. Tady jsou základní rad. Jenom dojde u vás k exekuci, je potřeba vědět, co exekutor může a co nesmí zabavit. Základní pokyny jsou v příloze číslo 3. V ní se setkáváme s pojmy. Životní minimum a existenční minimum. Tyto pojmy se vyskytují v oblasti rodinných a osobních financí dost často. Tak si ještě vysvětlíme.